Pro ty, kteří se dotýkají svých snů, milují přírodu a potřebují se cítit svobodně. Minerální voda Matony s vyváženým obsahem minerálů, inspirována těmi, kteří svým snům dokáží vdechnout život. Nyní v novém designu. Matony. Design s větším rozletem. Užívejte si internet od T-Mobile, jak chcete. Připojte se ze svého notebooku, mobilu nebo stolního počítače. T-Mobile. Prostě blíž. Ať jste malí, nebo velcí, ušatí, tloustí, nebo nahoře bez. Financování s GE Money Auto se vám přizpůsobí. Vyberte si leasing nebo úvěr a nastavte si výši akontace a výši splátek podle svého. Nyní navigace ke každému vozu. Volejte 800 10 30 50. GE Money Auto. Připojte se k internetu ze svého notebooku se 4G kombikartou rychlostí až 1 megabit za sekundu. Nyní 6 měsíců zdarma. T-Mobile. Prostě blíž. Tak ještě chvílu zostaň. Chvílu zostaň. Dnes je v Pueblu velká fiesta. Jsou tu i bratři, prostě siesta. V tom se všichni klidí z cesty. El Bandito! Zlo nikdy nespí. Je tu však zbraň veliká, která a zahýká. To znamená konec strachu. Grill se ale válí v prachu. A tehdy Paco řekl esta. V KFC je dnes fiesta. Kurí to fiesta. Kuře, omáčka, rajčátka, kukuřice, sýr a pažitka. Plus tortilu přímo z grillu. Když ochutnáš, nechceš přestat. Nové kurí to fiesta. KFC proklatě dobré kuře. Teď můžete mít novou Škodu Fabia včetně klimatizace jen za 3 990 korun měsíčně. S kompletním pojištěním a navíc se zimními koli očkofinu zdarma. Takže už jste se rozhodli. Já myslela, že už je naše. Dokonale vybroušený klenot. Křišťálově čistá vodka Amundsen v nové lahvi. Vrátili jsme se právě včas na poslední sérii pokusů. Sledujeme finále střelby. Ale. Na jistotě některých závodnic se podepisuje vypjatá atmosféra. I takový dokáže být sport. A co teď? Tak tomu říkám odpověď. Tady už je ovšem rozhodnuto. Závodnice v červeném. Nové nabité tarify jsou nejnabitější voláním a SMS. Objednávejte na 800 a 67. Vodafone, vítěz poháru tarifů. Zatímco vy ještě spíte, naši dodavatelé se starají o to, abyste každé ráno našli na pultech to nejčerstvější a nejkvalitnější zboží. Tento týden například okurku salátovou zlevněnou z 10,90 na neuvěřitelných 8,90 za kus, anebo sada skleněných kořenek v dřevěné lakované polici stojí jen 299 korun. Lidl je levný. Můj život je jako nekonečná jízda. Stále v pohybu, stále v akci. Miluji to. A miluji své povolání. Ale nemohu si dovolit vypadat unaveně. Proto pečuji o sebe a o svou pleť. Každé ráno Hydra Energetic. První hydratační krém s vitaminem C proti 5 známkám únavy u mužské pleti od L'Oréal Men Expert. Moje pleť je znovu nabitá energií. Hydra Energetic od L'Oréal Men Expert. Budoucnost vaší pleti máte ve svých rukou. Vy za to stojíte. Napadlo ti někdy, jaký to bude za 5, za 10, za 20 let? A kdy přijde váš moment?
Životní pojištění Rytmus je nejlepší důkaz, jak moc vám záleží na vašich blízkých. Allianz. Stojíme při vás. I ty můžeš vyhrát na mycokzone.cz. Posílej kódy z etiket soutěžních lahví Coca-Cola a každý den hraješ o telefon Sony Ericsson VA200i. Získané body si můžeš taky vyměnit za hudbu z ilegálně.cz nebo za parádičky do mobilu. Coca-Cola. Každý vyhrává. Stávající zákazníci O2 si mohou k mobilním tarifům zvolit volání, SMS, internet nebo O2 TV až na rok zdarma. Jaký bonus si vyberete vy? O2. To nemáme peníze, víš, jak to bude drahý. Máš nějaké řešení, kam to chceš dát? Jsem do té místnosti. Ne, poslouchejte. Tady to můžeme rozšířit, sem posuneme počítače, tak získáme další místo. Nebojte, kluci, se mnou na to máte. Kdo to je? Jsem váš profi úvěr z komerčky. Se mnou můžete dostat od pár tisíc až po 8 milionů. Těžký kalibr. Pro nové klienty vedení účtu 6 měsíců zdarma. Přijďte do komerční banky. Zvrat v životě dvou rodin. Dávali lásku cizímu dítěti. Záměna novorozenat v třebíčské porodnici. Vyhlášené nizozemské coffee shopy v ohrožení. Skončí v nich prodej měkkých drog? Střepiny? Už za chvíli. Už po 5000 večerů jsme díky vám nejsledovanější zpravodajská relace. Máte své nejoblíbenější moderátory. Přinášíme vám nejzajímavější reportáže. Někdy se podaří nejvtipnější přeřeky. Jean-Paul, Jean-Claude, Van Damme. A vloudí se i největší novinářská kachna. Pojďte s námi otevřít nejmodernější zpravodajské centrum v Evropě. Oslavte s námi 5000 vysílání televizních novin ve velkém stylu. Zůstaňte s námi už v sobotu ve 20 hodin na Nově. Ty nikdy nestřílíš? Ne. Nikdy? Nikdy. Ježíšek by střílel, aby zachránil kamaráda. Vypadám jako Ježíšek? Ahoj. Tenhle výlet do divočiny překoná i nejdivočejší představy. Oba budeme asi tak za hodinu mrtví. Takže na Vánoce kaši. Vítejte v džungli. Megafilm v sobotu večer na Nově. Chce se mi čůrat.